Jsem ve škole v pohodě všechno. No. Chodíš tam? Nic si nepochopil. Promiň, Karlo. A tady zahrádku, nechcete se podívat? On je fakt šok. Jsem vystresovaný. My jsme měli mít děcko ještě jedno. Ty jsi to všechno zvolil, jo? Já mám taky právo na svůj vlastní život, víš? Nechmej vás, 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 něco doporučit? Jistě. Rozkoumejte sám sebe. Kvalitní prácička. Jsi něco pil? Nepil. Jako malý dítě a můžeš začít zase znova, já vím, někdy to nejde, já vím, všechno to přejde. Ty vole, když tě vidím celý tát, jak kdybys mu z prdele vypadl.